za ty roky, co tady hrál, tak ten jeho styl je známý, on vypadá, on postavil velmi zajímavé takhle na mé chápaní šachu, pozici, kde to tak vypadá, že bílý má velmi příjemnou výhodu, ale pravda bude asi trošku někde jinde, že jak sami uvidíte, co vzniklo za pozici, kde využil černý jakož mazácky tu partii postavil a bílý si nedal pozor, protože si myslel si, že v té partii se nebude nic dít. Tak já chci jenom ukázat tady tuhle pozici, kde by to vypadalo na první pohled, že ten bílý obsadí C sloupec a bez problémů bude stát deep, ale pravděpodobně, to ještě se tam Honzi tady v Otavy, podle všeho asi bílý černý má asi malinký chlup spíš, než aby stál hůř. Co myslíš tu? Ale ta přece je úplně vyrovnaná. Tady to je vidět, že prostě během dvou tahů ten bílý asi ztratil si pro nebezpečí a zahrál tam hrubou chybu, no ale jinak by se mu skutečně nemělo nic stát, kdyby nezahrál. Opravdu myslíš, že to vyrovná na pozici, když černý dá B5 a potom skočí to na C6? Je to úplně rovný? Tak B5, dáma B3 a nic se neděje. On půjde nám na G2 stojí trošku nepřirozeně, ale to no, asi v tuhle pozici si myslím, že nehraje nějakou velkou roli. Jak tady Michal Novotný správně připomíná, tak lepší by bylo, kdyby na gerba byl střelec. Ale i tahle pozice si myslím, že je rovná. Možná si určitě máš pravdu, ale nemyslím si, že to bude úplně jednoduše hrát s těm bílýma. To hraje úplně pasivně, třeba střelec D2, E3 a pak u mě 4, jako myslím si, že prostě to je úplně rovná pozice. Takže děkuju, takže jenom ukážu, mně se to, ta pozice rovná, ale černý nemá žádný problém, já jsem si jenom myslel, že ten černý problém má takhle od oka, ale partie hned skončila, přišel bílý zahrál věž C6, teď černý zahrál věž C8, ještě měl lepší možnost, dáma D7, kde rázem už ty problémy můžou nastat, protože se dostal takhle do vazby a po nějakém B3 například už ztratí pěšce. Nebo ztratí pěšce, neztratí pěšce, ale jo, nemá pěšce nyní. Ale ztratí pěšce na A2, no. Ale v partii přišlo věž C8 a teď už se nedal pozor, zahrál věž C1, přišlo kůň C5 a ztratil kvalitku klasicky, to jsem takhle s Honzou ztratil taky. Bylo to v Pardubicích, kde jsem konečně jednou chtěl mít 6 bodů a bohužel to zase nepovedlo. Potom mě to, si to pamatuju, jak jsme to spolu hráli, že mě to v analýze ukazoval asi šestkrát, jsem tam nepochopil tu kombinaci, tak jsem to zapalil tu analýzu a odjel jsem domů. Takže tady klasické překrytí, kuň C5 a podekrát C5, prostě vysí ta věž. Bílý ještě vzal na C8 a tady už to není moc zajímavé, má figuru méně a vzdal se. Jenom ukážu tady, to zase možná je rovná pozice a to mě už teda moc ne, já tomu moc nerozumím, ale myslím si, že bílý tady může stát být jenom. Myslím, že to zase úplně rovné, bez těch věží. No tak asi jedině černý může stát být, ale ne? Jedině černý může stát být, no ale spíš rovina, je to malá výhoda černýho. Děkuju.